Je tady pan Odvárka? Je, takže můžeme začít. Dámy a pánové, naším prvním hostem je Tomáš Hudeček. Večer byste tady byl nedávno, když byly povodně, tak jsme si říkali, že vás pozvem takhle za sucha a taky, že bychom vás rádi viděli případně před zavřením nebo tak, protože jste tam nějak všichni obžalovaní, vypadá to, že asi polovina radnice půjde do vězení. Ta země je teď dobře rozjetá, nastartovaná. Jsme obviněni. No obvinění, no tak to už snad nějak dokopeme, ne? Ale tam je to zajímavé, a já to pořád čtu, že to teda je nehorázný, že vlastně vy jste u toho nebyli a jste za to obviněni a ty, co u toho byli, nejsou obviněni, tam jsou obviněni úředníci zase a ne politici, čili za něco jsou úředníci obviněni, přitom šlo o zodpovědnost politiku a tady jsou zase obviněni politici a šlo o zločiny úředníků, nebo já už se v tom vůbec nevyznám, ale je to ta slavná open card, jo? Ano. A jak to teda teďko je s tím, že vy jste obviněni, protože jste nějak podepsali s tou... My jsme schválili prodloužení platnosti. Prodloužení platnosti smlouvy, která teda předtím platila. A ty, co předtím tu smlouvu podepsali, obviněni nejsou? Ne. Ne. Ne, to se neskoumá. Čili vy jste obviněni za to prodloužení. Mhm. Ano. Že bylo nesprávné. Ano, my jsme obviněni za... My jsme jako kdyby někde hořelo a někdo tam přišel a uhasil to a pak mu někdo vytýkal, že to hasil pitnou vodou. A jako svědek tam pak chodil ten, kdo to zapálil. A tak to je pěkný, to je... To je... Teďko jsme šťastně obnovili blanku, jste odvázaný. No tak... Spíš takovej jako malinko uvolněnější. No. Ne, ale stejně je to zajímavý. Tak půlka radnice obviněná, do toho stavba se zastaví, protože se řekne, že to je možná neregulérní, pak ta rozhodčí soud řekne, že to je regulérní. A to vy jste se báli, že vás zavřou i za tu blanku teda? No já jsem tak jednou týdně, jednou za 14 dní jdu na nějakou policii v Praze a tam něco vysvětluju. No asi tyhle dvě věci, ne? Open karta blanka, ne? Nebo máte něco třetího? No, dokonce třeba, no ano. Máte další, jo? No, 4-5 věc. Co se na vás našlo ještě? No to, ono to není kolikrát na mě, já jsem tam jako svědek, že se to stalo dřív. No to oni to pak otočej, nebojte se. To se bojím. To se u nás povedlo, už je to byl korunní svědek a z něj udělají korunního obžalovanýho potom. A i na blanku jsem tam teda byl dvakrát. Na blanku? Ano, na blanku jsem byl... Čili vy chodíte na blanku, open card si děláte? Na dvě blanky. Na dvě blanky? Ano, ano, jedna nás viní z toho, že jsme chtěli zaplatit a ta druhá policie nás viní z toho, že jsme nechtěli zaplatit. No, jako uznejte, že... Uznejte, že oboje je prasárna. Jak platit, tak neplatit. Když platit, tak to je hrozných peněz a neplatit je ještě horší. No a jo, vy máte ty dvě, vy máte tu jihočeskou policii a pak máte nějakou pražskou, středočeskou. Ano, a moc nespolupracují a dokonce mám pocit, že malinko i jako... Soupeři. Mm-hmm. No, to je správný, žádný spolupráce, oni jsou nezávislí. No, čili jedna vás možná odsoudí, druhá osvobodí. No, dostanete podmínku a budete odvázaný. Ne, ale tak vy chodíte na blanku, na dvě blanky. A open card máte kolik? No, open kartu, já jí mám dost teda, ale ne jednu, no ano. Jedna. Mm. No a co máte ještě za drobotinu? No, pak jsem ještě byl podávat vysvětlení kvůli tendru na odpady v pražský. Odpady, jo. A ještě mám pocit, že jsem ještě svědčil v jedné věci a teď si to nemůžu úplně... No je to každých 14 dní. No tak vy toho máte hodně. A já dokonce, když tam přijdu, tak mě už vítají. Jo? Čili vy budete buď na radnici nebo na policii ráno. Já jdu vždycky na radnici a častokrát z radnici jdu na policii. Na policii. Zpátky, no. Prosím vás, přitom já myslím, že máte výbornou průpravu na primátora, protože vy jste se věnoval závodně tanci. Čili měl byste v tom umět chodit. Ale teďko tančíte ještě už, ne? Jednou týdně si jdu zatrénovat. Zatrénovat? Mm-hmm. A co vy rád jako tančíte? Já jsem víc tancoval standard. Standard? Standardní tance, ano. Jo? To je co?
To je vals, tango, valčík, no, foxtrot, já mám nestandard ploužák, no. Jo. Máte frak a dáma má dlouhý šaty. Ne, to je krásný, ano. No, to vím. A vy chodíte jednou týdně trénovat? Jednou týdně, když mi to vyjde většinou, třeba v sobotu. Tak si trsnete a pak zase na policii a na magistrát. No, já jsem většinu času na magistrátu a jednou za čas teda jdu vypovídat, no. A jednou týdně, když to vyjde, jdu tancovat. Tak. Mimo jiné, víte, co mně přijde jako vachrlatá věc taková u toho tancování? Tam člověk vždycky tančí s partnerkou, že jo? Ano. Takhle, může tančit sám, ale to je jako troska. Ale tančí s partnerkou, že jo? A docela dlouho, ne? Ano, dlouho tančí. Trénujou. Mm-hmm. Že jo, teď furt je tam ten kontakt. Mm-hmm. A oni se pak rádi, vy jste taky měl partnerku, ne? Jako, že ano, vaší partnerkou jsem... se stala vaše taneční partnerka. Ano. Ono to, i ten start dance tomu směřuje malinko, ale vy jste to dělal závodně, takže tam to jde asi ještě jaksi intenzivněji. Je to půl na půl. Někdo má svého tanečního partnera jako partnera životního a někdo nemá. Někdo nemá a pak se stane partnerem ta, co s ním tancuje, protože s ní je častěji než s tou životní. No a partnerku ale máte, že jo? Životní partnerku. No. Ano, to mám. A taneční partnerku mám někoho jiného teď, no. Ale teď je to jednou týdně, tak ono to teď není. Jo, tak... vy máte normálně partnerku jako na doma, na tanec máte jinou. To je zajímavé, no. To mě nikdy nenapadlo. Či vy, když večer jdete a řeknete, já jdu tančit, tak ona ví, že jdete s tou druhou? Já i svou současnou partnerku životní často beru na ten parket. Ona si že se dívá, jak tančíte s tou druhou? Ne, to tam... Ne, to tam není ta druhá. Jo, takhle, když tam není ta druhá, tak vezmete náhradnici manželku a může si s váma trestnout. Ale oni se znají, není to tak, no, jako tak to bude, že se znají. Ještě aby se neznali, když je to vaše partnerka. Jsou vaše dvě partnerky. No, ta životní a ta taneční. Já mám dokonce vstup na jeden taneční sál, kde je napsáno, že, tam, že jako mám tam vstup a je tam Tomáš Hudeček s partnerkou. Že s jakoukoliv. Ano, ono to tam právě není napsané. Vy vlastně, když půjdete s jakoukoliv ženou, tak můžete říct, to je partnerka, taneční. Oni si ze mě tí majitelé toho sálu právě takhle trošku udělali srandu, že mě tam viděli jednou s taneční partnerkou a jednou mě tam viděli s životní partnerkou. No, tak znáte to, to tak trošku má, kde který chlap, ale má s tím problémy. No, s jednou žije, s druhou chodí tančit. Je to zvláštní pro tu... co s ní žije a netančí, že jo? A třeba doma, že byste si pustil rádio a s paní si zatancoval, nebo tak? No, když dáma chce, tak já ji provedu. Ne dáma, myslím vaše paní partnerka. Ano, tak já to tak nazval. Když jste doma, ona řekne, abych si nějak zatančila Tomáši, tak ano. Jo. Ano, tak jdeme na sál a já ji provedu, ano. Nemyslel doma? No, že dáte stůl stranou a... No, ale potřeba z místa. Ale hejbe se to teďko? A co se podle vás teďko tak jako hejbe trošku? Začínají nás vnímat v Evropě a pak taky všechna města i v okolí, i v Česku nás z hlediska rozvoje, strategií, plánů a regionálního rozvoje, územního rozvoje, tak nás dávají za vzor. Říkáte. A co se teda v Praze teďko bude dít? Teď ta Blanka se, dejme tomu, dodělá. Mm-hmm. A co bude další velkolepá taková zábava, na kterou se můžeme těšit? Velkolepá? No. Otevře se metro na Národní. Nejezdíte? No, tak někdy jezdím, ale nepřijde mě to tak velkolepý. No tak velkolepá, jak Blanka, to už taková sláva tady dlouho nebude. Dlouho nebude. No a co, když se zjistí, že ta Blanka vůbec nefunguje? No tak... Že bychom to začali zazdívat pomalu? Zasypat to nejde. No jak to, že to vůbec prošlo? Teda. No to bylo všechno v roce 2006. V roce 2006 Praha objednala tolik kontraktů za Blanku a nové tramvaje a všechny úředníky se stěhovala do jednoho místa v centru, kde je drahý nájemný a tak dále. A utratila asi za 2 roky 70 miliard korun. V roce 2006 a 2007. Objednala věci za 70 miliard korun, což my jsme to nedávno počítali a to je to stejné, jako kdyby stát objednal 7 Temelínů. No jo, ale tak to by se mělo na to jinde podívat, než to bude promlčený, ne? Ale vy můžete objednat 7 Temelínů. To je pravda.
když chcete teploučko. To není nic protizákonního, že jo? Není, je potřeba malinko to rozproudit, takzvaně. Není to protizákon, jenom to hodně stojí, no. Jenom to hodně stojí. No a jak je na tom Praha s penězma teďko? No Praha je tak v polovině splácení těch 70 miliard. V polovině, jo. Takže 3,5 temelína je splaceno. A 3,5 se bude splácet ještě do roku 2018. No a nějaká investice taková, která Prahu pozvedne? Tak ještě jednou, bude to teď splácet do roku 2018. Čili my jsme generace splácení. Jo. Měli by se teď všechny ty peníze dát do úpravy komunikací a chodníků a tak dále. Já jsem byl třeba v Londýně nedávno a v Londýně mě říkali, víte, my jsme dělali, pane starosto, dřív jako hrozný věc, my jsme furt investovali do údržby do žádné nové infrastruktury. Víte, my bychom potřebovali nějaký tunely. Jo. A já jsem si říkal, tak bez problémů, já vás zvu. Jo, se přijďte podívat, my děláme jenom díry, že jo. No ne, ale tohle to, ty chodníky, silnice, a to není jenom Praha, ale celostátní, to vypadá, že jsme pováleční k nějaký nehodě tady. No, já jsem přesvědčen, že tam vznikají takové ekonomické škody tím, že naše auto, který tři roky jezdí po našich silnicích, je na úrovni německého auta po 6-7 letech. Já si myslím, že to je chyba, no. A všude na západ od nás napřed investují do té údržby. A když ta údržba jako nějak funguje, tak přidají nějakou investici dál. No, my jsme to vzali trošku hopem. No dobře, a to dokud se tohle nesplatí, tak se tady ty silnice a chodníky v Praze se opravují občas. No, vy jste se ptal na velkou investici. Na velkou, no. Od kdy je velká? Čtvrt blanky. To je kolik? 7 miliard? 8? To je 9. 9. Mm-hmm. No to roste pořád. Metr stojí 60 milionů. Metr. 6 milionů, pardon. 6 milionů. 6 milionů. Mm-hmm. To až tam pojedu a budu slzet. To neuvidím ani na cestu. No dobře, ale tak ty chodníky a ty bezbariérové úpravy a takový, to se musí dělat i běžně, ne? No právě, ale to se omezilo významně, takže proto ono se docela se udržuje a teď se snažíme udržovat Prahu 1 a... Jo, to je od vás hezký, tam co jste, že si to jako udržujete, jo? Já jsem z Prahy 2. No vy, ale že tam máte úřady a tak. Na ne, tak ona ta Praha 1 je docela bohatá část v důsledku toho přílivu peněz turistů, ano, z turistů a tak dále. To znamená, ono přece jenom tam těch peněz je trošku víc. A Praha 1 je, ale když sem přijde turista, tak jako Praha je pro něho krásná. Zase hanit Prahu takhle... Já vím, ale to jsme zdědili po předcích. Jako nedělejte, že jste stavěli Víta nebo ze Šíly. Ne. No to ne, ale zase Prahu stavili opravdu Karel IV. Pro pár set tisíc obyvatel a tím pádem dneska ten milion obyvatel a ještě denně přijde 500 000 obyvatel přes hranice v rámci dojížďky, takže Praha... Přijede silný výraz. Přišourají se v rámci možností. Tam stojí v těch autech, ale to já pamatuju, když se tam stěhovali, říkali 20 minut do centra, no. Přišourají se, no. Tam stojí v těch kolonách, že jo. Jsou středočeši. No, středočeši, no. Jedou z Říčan hodinu, hele. No a v Berlín ono, třeba byl dostavěnej... Ono jako do Plzně dneska z Prahy. No, já tak... třeba ze Smíchova mám radši zkusku v Plzni, než v Kobylisích. Protože jsem tam dřív. A míň to žere. No. Čili já uvažuju o tom mít chalupu v Německu, perspektivně. Tam je dobrá dálnice, ale... To ne, to, že jo, to pak ráno vyrazíte a když uvidíte... No ale vy máte na výběr, vy se ráno máte probudit a máte si říct, já pojedu buď tramvají, nebo pojedu vlakem, nebo pojedu autem. Prosím vás, kde žijete? Se ráno probudím a říkám si, neříci s tím, co se děje. To mám řeknou, taky. Že nehoda a stačí, když řeknou, že to je někde u Kolína. Kolín to už ohrožuje Prahu. A pak jsou fotky na těch kamerách a tam vidíte ty zoufalce v těch autech. Tam sedí. Vypadá to, že tam sedí roky, ale... No.
A v televizi říkají, tady to stojí, tady to stojí, tady. Teď v autě to furt takový to pozor, hlášení, stojí to i tady a tady a tady. A to nemá město na starosti, co? V rádio ne. A ty telematické systémy, ty už jsme nezachránili. To je jeho ten větrák, víte? A on si ho takhle jako tady ošetřuje. Dobrý, mějte se. Se ho pronajímáme i s tím větrákem. To je outsourcing, ale město. Ne, ale... Tak vy jste vlastně představitel TOP 09. Ano. A jak to tam jde u vás? No, docela dobře. Jo? Mm-hmm. No tak docela dobře, tak vy tam máte Kalouska, že jo? Máme tam předsedu Schwarzenberka místo předsedu Kalouska. No. A dobrý, jo? Foukají dozad. Foukají dozad? Mhm, mně. Teď. Jak to? No, to je dobře, ne? A co to znamená foukají dozad? Já neznám tu pomáhají. Politici. Jo, že vám pomáhají. Prosím vás, jak vám můžou pomáhat? Neškodí. Tomáš Hudeček.